Ok, čau lidi, tam máš. Čau lidi, já jsem tamhle dalšího videa. A dneska hraju z mýho novýho SMPčka, kde jsem dneska přijal jednoho z prvních vlastně členů. A můžete je pozdravit, je to teda pěkně prosím Mikuláš. A ještě jeho brácha Vítek, takže jo, tak. Jsou to bráchové, vlastně s nima teďka volám přes Discord, takže zatím to asi neuslyšíte tak dobře. Já se pak stáhnu na Discord, vlastně na počítač. A ještě jsem tady s jedním hostem, a to konkrétně s Kubou. Kubu určitě už budete znát z některých mých starších videí, takže tak, jo. Tak, jak vidíte, tak my už jsme trošku hráli teďka, mě nenapadlo, že bych to měla ještě natáčet, takže jo. Každopádně, lidi, teďka právě probíhá soutěž o to, kdo právě že na tohle SMPčko chce jít, takže tak. Trošku se mi to teďka ještě buguje, protože mám teďka slabý net. Mora to se úplně buguje hrozně. Jo, no. Jo. Počkej. Kdo připojí, tak napište jenom Messenger. Jo, to je skvělý nápad. Co? A hlavně, prosím vás, lidi, nebuďte prosím vás idioti. A prosím, dejte tam, jakou máte profilovku a jak se tam jmenujete, protože... Ne. Protože já prostě jinak nezjistím, jaký prostě máte profil, prostě se vás jinak nepřidám, takže. Jo. On je tady Vortedit, nebo já mám ještě Vortedit z minula, ježišmarja, to je jedno. Ale teda štve mě, že se to teďka trošku buguje. Kámo, to je hrozný, more. Ok, hoši, mezi tím tady teďka buďte, že můžete teďka mluvit s lidma, protože já si skočím dolů na něco zeptat. No. Lidi, tohle SMP je hodně podobný v trospě SMP, akorát trošku jinak. Ale je to inspirovaný od tohohle serveru. Dámy a pánové, už jsem tady a jdu vyřešit problém s Wi-Fi. Takže nebudeš hrát? Nebo co? Ne, to ne, prostě ti budu. Jo.
Tak, máme to připojený. A pokud chcete další díl, tak dejte 20 lajků. Já jsem debil. To by asi stačilo. Tak jo. Houby, ono mi to normálně uznává to, že... Yes! Kámo, trošku mi to funguje. No tak nic, no. Ale je to lepší, protože nevolám. Jo, jo, je to lepší, bro. Já už mám by the way irony, takže... Já ne, ne. Jo, tady dělám něco jiného. Já jsem našel... Kámo, tady je dobrá kejf. Tady jsou mosty, tady jsou ty mosty, ty. Jak se jmenuje? Už jdu za tebou, já viděl tvůj nech. Ty jsou moc bloky. A jo, tam budou... Já, který, kdo je tady, který neví vůbec, kdo z toho. Oh, iron. Tak, ok, mám iron. Jak on tady spadlo. Ok, ale tady je yes, tady je další iron. Tady je další Vej spadl. Kámo, co ty? Kámo, já jsem chtěl, ale úplně krutou smrtí. Počkej, já ti pozbírám věci a tě portnu. Ok. Teď já se nespavnu. Ale by the way, můžeš pochopit hlavně. Ještě já dám game rule. Keep inventory na true, protože tady budem asi umírat hodně často. Nemáme náhodou 5 životů? Jo, dolelu, máme 5 životů, to už jsem říkal na začátku. Tím pa... jo, co jsi všechno měl? Počkej, tím měl jsi irony, má, ne má. Nějaký. Měl jsi... Nevím, dám ti tohle. Tak, potom jsi měl tohle. V podstatě všechno, v podstatě skoro úplně všechno. Vlnu jsi určitě měl. Tohle jsi měl, tohle já jsem vůbec nezbíral, tohle jsi měl, dám ti ještě část sedřeva tady z tohohle, tohle je tvoje a ještě tohle je tvoje. A tohle je tvoje, ale tohle je tvoje. 54 bambusů. Dám ti 56. Ne, jde v pohodě. Okay. Já to těžit. Jo, no. Teď byste mi hodila minimál... Potřebuji... Dal bys mi jedno uhlí? Dal bys mi aspoň jedno uhlí? Jo, klidně. Ok, já bych si udělal torčku. Já nevím, jestli mám zaplý Optifine. Pokud jo, tak by to byl úplně super. Máš ho za sebou. Jo, díky. Jo, tak. Ale to? Gold? Máš gold? Jo, našel jsem se tady. Yes! Ani to nemusím pokládat, protože mám to. Počkej, bot. A jo, jo tam, aha. Já vím kde, jo. Ok, tohle si taky beru. No to, tohle já používám hodně často, takže tohle si já beru. Hej, ale víš, co mi přijde divný? Ono je obtížnost normální. A ono je prostě, nespavnovali se u vás, nebo viděli jste už moby? Ne. Ne, prostě moba jakože zombíka, no něco takýho. Nevím. Okej, tady se dostanu nahoru. Kam bych mohl jít?
Já se asi udělám, počkej, mám na to, dobrý. Tak jo, já si udělám asi první ironové věci, takže já udělám pecku. Bum. Mám hotovou pec. Tak dáme si tam takhle tohle. Jo, ještě chceme říct, že to SMP se pomale bude vylepšovat, protože zatím jsme ještě nepřidávali žádný datapacky, ale za chvilku budeme mluvit i přes hru a půjde nás víc slyšet. Jo, to, je to pravda, no. Zatím používáme teďka jenom prostě, jako Kubu asi slyšíte normálně, když promluví, ale asi dolela, tak asi neslyšíte teďka úplně, takže tak. No, jako slyšíte ho, ale asi trošku míň, no. Jo. Já jsem tam měl když tak 10, jo, tohle já si pamatuju. Ty, já mám ty. Hej, já jsem našel diamondy. Co? Ukaž. Tady jsou diamondy. Hezky. Hej, ale nemám tu. Čelaznej. Měl by si ty diamanty zasloužit Mickey. Jo, já mu je nechám, neboj. Já nejsem taková sketa, takže já mu je dám. Já mu je vytěžím. Hej. Nebo já... Spíš já mu... Počkej, ale... Ho... Počkej, to budeš mít ty a čím jsem ty. Jo, ale tak já mu ho dám, ne? Logicky. No, já mu je dám, tady jsou dva. Kde seš? Tady. Pojď sem. Počkej. Tak. Na. Jaj, plesím! A šel jsem tam vody! Ne, můžu ti klidně tam půjčit. To je v pohodě. To máš jedno. Tak dík, hele. Kolik jsi jich tam dával? Tak od čeho? Irony. 11. 17 perek. Tak to sorry, já jsem nevěděl, promiň. To je v pohodě. Tak okej, no. Ježíš, já zase, jak mám ten word edit, tak já jsem to udělal zase takhle. Já to musím vytěžit takhle. Jo. Tak, já už mám vlastně ironový tenhle, a tady by mohly být fakt diamonds, no. Jo, tady je diamond, oh yes. Tak to jsem nečekal, že takhle hnedka bude mít jako diamond, okej. Okay. Počkej, mě něco napadlo, to bude pod tou lávou diamond. Tam by mohly být diamondy, no, tak... Oh, další diamond, bro, já mám na to nějaký štěstí dneska, jo. Jo, já jsem teďka po třetí v životě našel diamond to ve smolu. Po třetí. Nice. Kámo, jako vážně musíme... To je jedno, ne, když to nečíká. Marko, jako vážně musím spát. No zatím jo, já jsem tam zatím nedělal ten datapack, já tam budu pak dávat víc datapacku na hlavy a tohleto. Jako na hlavy hráčů samozřejmě. A zvířat taky vlastně, no. Prostě když zabiješ zvíře nebo něco, taky šance, že ti spadne hlava, jo. Nebo bobla taky. OK, tady to bude asi slepá ulička. OK, zatím někam jdu. Počkej. Aha, já jsem vylezl zase. O, já jsem našel asi tam, kde se vyskytuje Warden. Jo, je to ono. Hoši, tak já tam nejdu, ale. To není do... Tohle těží. Dej se. Mám vás portou, jestli sem chcete. Jo. Ne. OK, tak možná. Ale kámo, já zase nevím, jak se dostanu dom, víš? Tak OK, počkej. Nesmíš běhat.
vyvolávač taky pomoct. Jo, já to vyvolávám. Tam pokud tu No, jako to si nemyslím, my na to nemáme věci. Ale, už se to nelaguje tolik, jak na začátku. Jo, já to máš pravdu. Hej, mám to? Jak se to jmenuje? Zvládý jako? Minecraft. A Minecraft. Tady hned u toho Minecraft. Jo? Jo? Tam je fakt Minecraft. Já už jsem tam. Hej, to je hrozně laky tady tenhle server, to je hrozně. To je hrozně laky, tak máš. To si... To si udělám magátu Blaze. Jo, hej, doslova. Tohle není, tohle nebylo vůbec jako v plánu, co to je? Kámo, to je nějak moc laky, tohle je podezřelý, to je sus. A mumus. Je podezřelý, tady určitě nám pomáhá Herobrine. Jo, ten totiž Zvort editoval to, jak se jmenuje. No to, v čem teďka jsme. A... A plejsnul to sem. Wow, kámo. Kámo, doslova jsem nenašel jedinou čestku, já vždycky chodím do slepých uliček. Už mě to štve. To máš štve. To máš štve. Ježíš, taky slepá ulička. Tady jsou ty pravičiny. Další diamondy. Máte diamonds? Ok, já jsem si udělal teďka ten diamantový meč. Ok, já jste si kam poučený. Hej, tady je ten, jak spawner. Na co? Na pavouky mám pocit. Jo, je to na pavouky, já to zničím. Bum. Nenič to! Já jsem to zničil. Škoda, mohli jsme mít XP farbu. Jo, ale oni se z nějakého důvodu nespawnou tím mobu a to pak musím spravit, víš? To je zatím asi jediná chyba. Čus! Čau, jsem za tebou. Kdo já? Ty? Draž to ne! Ne, ale to mám hrozně velký štěstí na tady tohle. Ach jo. To je nepočký. Já jsem si tam v té jasný, kde jsem si vypaloval nekalovský Irony. Vypaloval. Tak to naštvano. Ježiš. To Kámo, já jdu zase prostě slepou uličku. Já taky chodím slepýma. Ale jenom, kámo, teď zle. My jsme říkali, že tady to je hrozně lucky a najednou to je unlucky. To je právě tohle. Pro, já ani nevím, prostě pro nevletej server. Prostě máme štěstí a najednou se to prostě zvrtne v... Prostě máme, štěstí a potom ne. Kamo, jdi už dohaj, já už jsem zase někde úplně v prčicích. Ani nevím, jak se... Kamo, vážně, já jsem za tuto dobu nenašel ani jeden iron. My už máme diamondy. Co je? Hej, ok, já si schválně podívám přes X-ray, jestli tady je vůbec nějaká čestka, si zapnu resource pack. Nemáš. Já jsem si teďka rychle zapnul X-ray, jestli to vůbec stojí za to,
vůbec někam chodit, protože to je fakt jako, to se mi vůbec nelíbí. To je fakt jako. Co, vole, je všechno, to nic není prostě. Ježíš, dělej, už se načtěj. No, tak. Je tady nějaká čestka vůbec. Na Diamond Day kašlu, protože nebudu používat prostě X-ray. Na Diamondy. Můžeš prosit, co jsou Diamondy, prosím? Ne. Já bych měl dělat, tak jak bych to dostala si zdarma, ale to tě ne. To se asi ne, úplně. Počkej, není něco na druhé straně. Když to pro postavit, to? Já vidím teďka úplně všude Diamondy, hele. Chceš to vidět? Třeba tady. Ježiš. Počkej, basta. Teď je... Já mám pravdu! A kolik jich tam je? 8. Nejlepší. Dáš něco mu kráku. Ale jo, něco mu dám, prosím ti. Já mu dám takovej... Já mu dám takovej... Takový 4 diamondy zatím. A vypunu si už ten X-ray, fakt mě štve, když používám X-ray. Vy, tak, vy lidi, tak, lidi, vy taky nepoužívejte X-ray. Jestli se sem napojíte a použijete X-ray, já zabiju. Ano, já mám permu. Spermu. Hlavně doufám, že na tohle video nedostaneme žlutý dolárek. Proč bys na tohle dostali žlutý dolár, tečka? Hlavně žlutý dolárek. Já jsem žlutý dolar už dostal na... Na... Za auto... Ježiš. Za autorský práva jsem pokazil. Taky tady může být někde ten vyvolávač. Tohle je jiný na pavouky, protože tu není zničený. Tady je ten vyvolávač, bráško. Já jdu úplně nebezpečně přímo kolem něj, bráško. A mě ho neprohu. Dobrý jo, v pohodě. Tě neprobuď. Hlavně Marta nám dosím tě neprobuď, jo. To by bylo větší bojování jak s Angry Drakem. A ne, ještě někdo zabije Terana. Jo, zabije Terany se od teďka nesmí. Proč? Jsou to huráci. Aha. Bejdovej lidi, jestli chcete, aby v některém díle šel hned, pro cvičící klzy, tak mi řekněte, protože to no, prostě, abych ho rozmnožil, cvičící klzy, tak mi řekněte, já to zkusím. Počkej, já chci ten pramen tý vody, je to tady? Čau. A to nenajdu, je to opak. Asi bych šel ven, hele. Já, taky. Tak já se nám... Už jednou zazděl ten vyvolávač. Já zdravím. Dobrý, já zdravím. Ahoj. Teleport mě dělá.
zdrám. Tě teďka zdrám. Jo, dobrý, on tady není. On se nevyvolal. Oh, yes, kamo, yes. Štěstí. Tak to je hodně velký štěstí, bráško. Jo, jo. To je fakt náhodou větší jako to, než s tím Ender Drakem, no. To je větší kod. Diamond! Já už mám 8 diamondů. Já mám taky 8, ne 7. To je můj server, je chvilku laky, potom není laky, potom je zase laky. No jo. No, já to chápu. Vlastně vydávat Kubovi diamanty. Kubovi se nedává diamanty? No. Kubo! Jak s tím souhlasíš? No to pojedno. Takže už má natichtěný, keše. Počkej. Já se zkusím portnout ke Kubovi, počkej. Ne, já to si taky zabávám, protože já jsem tu ztracenej. Ok, ale. Tak tip all na Kuba párek. What? Nevím vůbec, jo, on je někde tady, on už si tady staví něco. On už tu má baráčík. No tak. To je hodně zajímavý. Kára má ta dole kejvku, jo, hnedka. Jo, ale kde? Tej, a budeme bydlet teda s tebou, nebo se spolu, nebo ne? Jo, ale my jsme chtěli bydlet tam, já nevím, kde to je teďka. Počkej, to bude tady. Kde? To bude tímhle směrem. Kámo, že to mám celý schopat? Ne, můžeš tam bydlet, jestli chceš. Jo, tady to je, ne, počkej, to není toho. Jo, tady, mám to. A je to nějaký hezký místo? Je to tam, kde jsme předtím byli u toho sloupu, nebo jak jsme šli do té kejvky. Tak vlastně nahoře nad tím, tak tam se nám to docela líbí, víš? Jo, tak tam jsem šel taky, no tak já to ničím. Kdo mi to může? Jak je tam, jak kdyby most? Marku, pomůžeš mě, prosím. Já nemůžu, teďka tady vlastně dělám místo na to. Jo, tak tam udělej, já nám donesu matras. Já tady teďka ničím vlastně bambusy. Ty můžeš mě to telefonit? Jasně. Co, už tam udává. Dobrý, už tam udává. Hej, a dolelu? No, co? Pomohl bys mě, prosím tě, stěžením tím barákem, prosím. Kamo, já mám, že jestli bys mu pomohl s těžením celého toho baráku. Okej, ale teď já vím, kde je. A nemůžu mu klidně pomoct. Marku, tak ho na mě teleportni. Jo, tak pryč, že tě mám na něj teleportnout. Okay. Jinak lidi kreativ se na tohle serveru používat nebude, jo, a nikomu OP nebudu dávat, dám ho maximálně tomu, komu fakt věřím, a je to můj kamarád, takže tak. Abyste nečekali, že hnedka vám dám OP a něco tak, a že si dáte věci přes kreativ, tak tohle ne. Takže jo, takže lomeno tp do lelu na Kuba Park. OK, guys, za chvíli budeme končit asi. Už natáčíme hodně dlouho. Jak dlouho natáčíme? Už půl hodinu, hele. Půl hodinu? I jo. No, mně se to zdálo, kamo. To se zdá většinou. Dlouho? Tak budeme natáčet hodinu. Tak jo, no. Co, Marku, co říkal? Že budem prej natáčet hodinu, ale to úplně nevím, hele. Dva diamondy, dík. Jo, my jsme hodně těch diamondů našli, tak proč bych ti je nedal? Aspoň jeden, víš co? No, dva. Pojď, dva. Aspoň mě. První.
hodinový. Marku, dáš den nebo? Hodinový neudělám, hele. To je téma dlouhý, ale. Marku, dáš den nebo něco? No, ještě, dáme 5 minut ještě. Dáš den? Den? Dobře, dám den. Time set day. Já tady teďka kupu místo na ten dům, ale potřebuji s tím pomoct, protože já to sám nezvládnu. Já mi to dodížím, mám to už budeme mít za chvilku udělaný a pomůžu ti. Jo, lidi, s náma už jako dlouho video nebude, protože pojedeme na tábor, takže tu 3 týdny nebudem, takže pár videí s náma nebude. No, jako 21, kolik bude? Za 3 týdny, takže jakoby záleží na tom, kolik budete dělat videí. Já jich dělám hodně, no. No, všechno, takže aspoň tak v 15 videí. Hej, do Lelu? No. Chodil bys mě pak to matro, co jsi na těch vyvěl. Ale a já jsem zničila se srdce. Já bych potřeboval udělat, teď jsem taky nerozuměl do Lelu. Že jsem zničila se srdce. Že jsi zničila se srdce. Jo, to jsem slyšel už. Jo, no tady, jo máš, já ti hodím, no ty máš, tady máš. Tady. Teď tam bordel Česku, nahážu do ní bordel veškerej tady. Tady vezmu všechno tu hlínu, ať se to nelaguje. Ale ještě to kulakuje. Ještě když to zničím takto, tak to zakapne. To je jedno, ale už je to lepší, jak docela bodost. Jo, trošku jako se to zlepšilo, no. Nejlepší bude to, že já vlastně budu doma, no. Ještě dneska zkusím, počkej, já bych se mohl podívat ještě na YouTubeko, na to moje video, jestli už mě... Ale tohle je asi tvoje, že? Jo, dík. Nechceš nějaký malou? Malou ne? Jo, prosím. OK, tak nic, nikdo mi neodepsal. Kam ti lidi jsou tak blbí? Tak jako když už prostě to... Kamo, co ty... Já ty malouny nemůžu brát, tak to? Jo, dobře, se beru. Tak pojď, jdeme zase s Gunem, ne? Teda za Markem, teda, no. Pojď tu doma. Okej. Okay. Oh, shit, počkej. Je to musíme jumpnout, tak ne. Uh-huh. Jump ti to. Tak on to nebude radši dělat. Oh yeah, kámo, já budu... Tak mě ale teď... Oh, yeah. Dobrý den. Dobrej. Marko, kam chceš dělat třeba ty... Tohle je bordel. Kam chceš dávat, ne bordel, ne, kam chceš dávat třeba plácnu dřevo nebo takový věci. No, tady máš tam dřevo. Jo, dík. Yes, ok, dobrý. Fajne. Já bych si pomenuje na to, na baráka. Jo, když tak, Kubo, ty bysme mohli ještě tak pomoct. Ty lidi, teď už se s váma asi rozloučíme, protože už natáčím dost dlouho. Jo, do příštího videa budeme mít srovnaný tady terén, já když tak pak v offscreenu někdy zkusím udělat to, aby to trošku vypadalo přírodněji, ale to je jedno teďka, takže jo. Ale, ok. Doufám, že se vám video líbilo, já se vám loučím, mějte se krásně, čau. Já do lajky. Čau.